Já si myslím, že akce byla určitě úspěšná. Předvedli jsme tady předválečné závodničky, uvedli jsme tady taky vozidla té historie 70. let, ty soutěžní auta, které jedou. No a současné auta nejsou tady v tom Zlíně tak vzácný, protože tady asi při té baronii v srpnu jsou tyto auta vidět, takže většina lidí kolem toho jde, jak kdyby to bylo běžné auto, a přitom to nejenom v této republice, ale v Evropě asi nemá obdobu. Povedlo se tedy i to počasí, což byl velký základ, protože ty lidi přicházeli v dobré náladě, a já si myslím, že kdo si to tady chtěl užít a trochu tomu rozumí té technice, tak já si myslím, že si našel to svoje a musel být spokojený. Tak to je originál Škoda 130 RS, která se zúčastňovala mistrovství republiky a všech světových soutěží pod značkou Škoda. Tak Italové tomu říkali plastik bomba, jeho přednosti je, že je to celé z plastiku a z hliníku, takže je to lehoučké, má to 820 kg, je to speciál, 1300 motor, 130 koní, 4-kvaltová převodovka, to je na tehdejší dobu úžasné auto. Já jsem se kochal vším, co se točí, a tady se točí všechno. Takže bylo to bezvadné, počasí úžasné, akce fantastická, myslím si, že není tomu co dodat. Bezva.